Zero Dash Duo? Hele ne, teďko ne. Teďkon zahraju solíčka, viď. Pamatáš se na Eira? Jo, kámo, pamatuju. Ale já za jednu hodinu musím spát, tak pos rychle. OK, tak já půjdu hned umřít teďko. Prosím, to je čestá? Unlucky. A nikdo tu nešel, takže se tady můžu v klidu vylutit. Meníčka se hodí, no. Ale chtělo by to nějakou pumpu třeba. Mám tam mít? Oni nebudou mít moc hápek podle mě. A já se ještě tady nakradu, tyjo. Promiň. Čiči, to je krásný fight, jo. Čiči. Nice, ty jsi taky neměl pumpu, kámo. Kdo do streamu je, to není real, kámo, je to real. A už streamu docela jako často. Davide, díky za bity. Uf, už jsem se bál, že zase budu kámo hřit půl hodiny a že uhořím, tyjo. Ale furt nemám pumpu, tyjo. To není moc fresh. Tady je týpek? Myslím, že jo, ne. Wow. Aha. Nice. Ještě, že se dá tu full damage, tyjo. Pumpu si vezmu, i když je šedá, věď, ale pohoda. Co děláte, pták? Co? WTF? Tak to je mega dobrý, WTF? Ještě k tomu na dva hity jenom. To je zlatá pumpa takhle pěkně, hele. Nádhera. Není tu někdo? Halo? Halo? Co už jsem si lekám? Já vždycky, když vidím tyhle dealery, nebo co to je? Jak to mám říkat, čet? Jak tomu říkáte? Tak vždycky si chvíli myslím, že to je týpek. NPC? OK. To je nice, tohle nedává full damage, to by bylo dobrý nějaký trickshoty, jo. Ale bohužel není snipa in-game. Ako se máš? Jo, se mám dobré. Čet, jak se máte vy od 1 do 10? 1 je nejhorší, 10 je nejlepší. Jak se máte? Já se mám třeba tak, nevím, tak 6. Tak jako lehce nadprůměrně asi. Nic, či... Vezmeme si modrou M-ku, 3 launchpady, takže možná bych to někam pednul po další zóně. A tam někdo je? Jo, já na ně asi nalítnu, kámo. Čiči. Kámo. Bože, replace mi to, prosím. Ale to není moje. Nice. GG, kámo. Nemáš nalítávat na Duda. Prohraj už? Haha. Chat. Zrovna jsem řekl, že až dohraju tuhle hru, tak budou customky a zrovna se mi daří, jo. Někdo někde? Asi ne. Každá zóna? Já jsem v zóně, ale to je jedno. Já jdu hledat týpky. Kdo je nejlepší streamer? Tak to dík, kámo. A nalítnul bych na někoho, no. A nikde nikoho nevidím. Kde je ten můj pet? Halo? Je tu někdo? Já chci fightit, halo? Sedím, že tenhle pet ještě nikdo nerozbil. Čili kdybyste někoho viděli, tak mi napište, já jsem totiž slepej, úplně. Co, kam zmizel týpek? Šči. Areny jsou free teď? Jo, tak na 4000, teda na 2400 bodech jsou free, kámo. Nebo jak pro koho zase, že jo? Pojď snipa hype. No tak nic. O, fajty. OK, proto radši mám kámo z kara. S tím neumím vůbec, s augem. To ještě, že jsem mu dal ten hit. Čiči, kámo. Ty mám docela dobré aim, kámo. Já vždycky nějak random vystřelím a dám jim třeba za 100 padet, co mi líbí. Sice nejsem v zóně, a to vůbec nevadí. Ty, na to, že, jako to, že ty snipy nejsou in-game, je fakt na jednu stranu dobře prostě. Teďko, jako si můžu víc to takhle píkovat a nikdo mi nedá za 200 snipů, maximálně spray třeba za 100 pade, když bude hodně, hodně lucky.
Kámo, to měl být můj kill. No, že se nestydíš. Čiči. Let's go, tyjo, že bychom dali druhá hra na streamu a vynos, to by byla krása. Tak já jdu rushovat chat. Tyjo, kázanou týpek, tady je týpek. Oh, on tam fakt byl? Nice. Kámo, já jsem si říkal, ne, tam nemůže být na 100%, ale tak zkusím, viď. A byl tam, let's go. A tady je týpek, to je ten John Wick, proč pro nás ani nestřílí? Já mu ukážu sílu pede... Ok, tak neukážu. Tohle je to, co nesnáším. Když proti vám jsou dva, s jedním jdete fightit a druhý po vás od někud střílí. Jak tam běží. Kámo, potřebuješ do zóny, uklidně se. Ty vogo. What the f... Jsem vůbec nevěděl, že jde kámo po mě ze zora. Kámo, ne, prostě tady po mě střílí týpeček, tyjo, a najednou John Wick, a pum. Tam ten týpek ušel do zóny, že je někde pode mnou třeba, nebo tam furt kempí? Hele, leď někde, je tady. Ten no skin, to je bez tak nějaký smurf. Ale podle toho, jak hrál, tak to nebude moc dobrý hráč, podle mě. A nevím, kde může být, no. To je tryhard chat. No, jasně, nevím si káru, kámo, bodeď. Já se k němu bojím upřímně přiblížit, protože to je takový ten týpek, který není moc dobrý, ale dávám za 200 prostě. Aha, tak on si docela jako jede. A ne, matro, no, 150 matra čet. Tak to nevypadá vůbec dobře, GG. GG, vyjdeme. No já jsem věděl, že mě zabil. Trochu jsem to cítil v sobě, že mě zabije. GG, vyjdeme. A já jsem říkal, kámoš, vždycky tyhle hráči, co nevypadají, že jsou dobrý, tak vám dají za 200.